Хаус-фіт – тренажери для дому. Supernatural soliciting cannot be hidden, cannot be good. If ill, why have you given me earnest of success, commencing in a truth I am being of God? If good, why do I hear to that suggestion?
Алло? Да, дорогой, люблю тебя. Хаус Фіт. Тренажери для дому. A zhluboka nádech. A výdech. Ramena dolů. Pojďme ještě dvakrát. Naposledy. A připravte se na fúzi a march. Pojďme. To je ono. Ve stoji rozkročném. March open. Hezky dýchejte pravidelně. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a march. Pojďme. To je ono. Hezky se rozcvičíme, rozehřejeme. Výborně. Posledních pár. 4, 3, 2. Step touch. Přísun. Dokonale znáte slovo step touch určitě. Přes paty. Kroky uspůsobte svému prostoru samozřejmě. Lépe delší. Výborně. A dáme si crossback. Pojďme. Dva. Ještě. Posledních 8. A 4. Budeme kombinovat přísun, step touch. A přidáme paže 8. Bezva. Ještě 4. To je ono. Crossback. A po 8 opět. A 7. Fajn. Ramena dolů. 4, 3. A opět step touch. Ale 4 a 3, 2. Crossback. Křížem vzad. Bezva. Pokračujeme stejně. Step touch. Dýchejte. Crossback. Bezva. Táhněte břicho a ještě step touch. To je ono. Crossback. Bezva. Ještě dvakrát zopakujeme step touch. Po 4. Crossback. Bezva. Nášlap přes patu. Opakuji. Step touch. Naposledy tuto část. Crossback. 4, 3. Double step touch. Double. Pojďme. A zpět. A stále 2 a 2. Přes paty. To je ono. Stále myslete na držení těla. Ramena dole. Ještě pokračujeme. Double step touch. Naposledy. To je ono. March straddle. Pojďme. Ve stoji rozkročném a zpátky. To je ono. Ještě. A 4. 4. A k sobě. 3. Pojďme 2 poslední. 1 a double step touch. Zpět. Ještě jednou. Double step touch. Výborně. Straddle march. Ven a k sobě. Pojďme ještě 2. Straddle. Bezva. Double step touch. A zpět. A hned straddle march. Straddle. To je ono. U toho zůstaneme. Double step touch. A dýchejte. A zpět. Straddle. To je ono. Ještě. Double step touch. A straddle march. Bezva. A double step touch. Straddle. Naposledy. Celé od začátku. Single step touch. Pojďme. 4, 3, 2. Crossback. Celé. A double step touch rovnou. Zpět. Straddle. March. Super, u toho zůstaneme. Single step touch znova. 4, 3, 2. Crossback. A 4, 3, 2. Double step touch. Zpět. Straddle march. Výborně. Stále stejně. Single. Přísun. 4, 3, 2. Crossback. 4, 3, 2. Double step touch. Straddle march. Super, dýchejte zhluboka. Ještě jednou, pojďme. Crossback. Double step touch. Straddle. Bezva. Jdeme do toho. Single step touch. Já myslím, že se postupně rozehříváte. Crossback. Že se bude parádně cvičit. Double step touch. Straddle. A tudíž naposledy rozcvičení. Single step touch. Crossback. Double step touch. Straddle. Super. Změna. Side to side. Přeneste váhu a
přes patu a dýchejte. To je ono. Ještě. Ha. A teď, fajn. A mírně natočíme boky a nádech, paže. A výdech. Fajn, ještě 2. A úplně se sklidníme a paže. Klín. A dýchejte. Na zemi patu, špičku vpřed. Bez vás, pomalinku vpřed a přineseme váhu na druhou. Táhněte bříško. Zvedněte špičku. Ještě a 4 a 3 a 2 a ramena plie. Hop. A dolů. A teď. A ještě po jednom 8, 7, 6. Ještě po jednom 4, 3 a výpad vlevo, nádech. A paže složíme opět a pata téměř k zemi. Nepřepínejte koleno. Břicho. Táhněte. Bez 2 a pomalinku přecházíme vpřed a váha na druhou. Zvedněte hlavu. Jde to dobře. Ještě chvilinku. 4, 3, 2 a plie. Fajn, to je ono. A k sobě a máč. 8, 7, 6, 5 a 4 kroky před a vzad. A pojďte, jdeme na to. Pravá před, levá vzad. A to je ono. A po druhé. Po třetí. Pojďme. Hezky dýchejte dál. Ještě 2krát. A pravá před, levá vzad. Naposledy. Dávejte pozor dál. Výpad stranou, lunge. A po jednom, ano, hezky pevné tělo. Stáhněte bříško. To je ono. Bezva bude změna. A po 2. 2 a 2 a 2. To je ono. Stále 2, 2. Ha. Bezva. Ha. Dýchejte. Naposledy po 2. Svážeme dohromady. 4 kroky vpřed. Pojďme. Lunge. Levá vzad. Lunge. Stále double. U něho zůstaneme a pojďme před to samé. Lunge. A můžete si přidat krásně pohyb ramenou. Uvolněte se. Ha. A ještě. Ha. Dýchejte. A vzad. Ha. Naposledy tato verze. A vzad. Dál půjdeme stejně, něco si přidáme, pojďme vpřed, 4 kroky. Lunge. Step touch, ale vzad, malinko se posuneme, ano. A ještě jednou to samé, pravá vpřed. Ha. A lunge, výpad. A přísun zpátky. 4 a 3 a 2 a ještě jednou. Ha. A lunge, pozor, pouze 2 přísuny. Single march. Ha. To je ono. A ještě jednou, pojďme. Lunge. Single, single přísun. March, march. A ještě 2krát, pojďme. Před. Lunge. Step touch vzad. March. Naposledy. Před. Lunge. Step touch vzad. March. Výborně. Basic krok, pojďme. 8, naučte se ho s námi. 7, je jednoduchý. 6. Stále na pravou, ještě 4. A je to pravá, levá, ano. Ještě 2. Ha, dýchejte, půjdeme levá, stále 8, levá. Ha. To je ono. Ha. Bez vás. Ještě 4 a opět přes paty. Na celá chodidla, vtažené břicho. A 2. A poslední a 4 pravá, pojďme. Ha. Výborně. A 3. Ještě 2. Ještě levá, pojďme levá a 4. Bez vás. A 3. A 2. Spojíme 4 kroky před pravá. Lunge. Ano. Single, single, step touch. Basic, basic a pravá po druhé. Pojďme. Ha. Lunge. Single, single, basic, pravá, ano. A po třetí pojďme. A paže, úplně volně. Můžete si přidat s námi. A basic, výborně. A po čtvrté pravá, pojďme. Ha. Lunge. Step touch. Basic. A to samé levá, 4 kroky před. Ha. Lunge. Step touch vzad. Basic a paže samozřejmě, ty už umíme. Levá po druhé, bezva. A ramena. Pevné tělo, přísun vzad. A levá basic a umíme. Po třetí. Lunge. Dýchejte pravidelně. Pevné tělo. Po čtvrté levá. To je ono. A vzad. Výborně. A budeme střídat pravá. Pojďme vpřed. Ha. A vzad. Basic. Ano. Levá, nezapomeňte. Ha. Ha.
A vzad. Haj. Naposledy pravá. Pojďme. Lunge. Step touch vzad. Paže. Basic. Poslední levá. Výborně. Pevné tělo. To je ono. Fajn. Step touch, přísun, pojďme. Uvolněte se. Ha. Přes paty hezky. Pojďme marč a připravíme se na taneční mambo. Pokračování. Půjdeme. 4, 3, 2 a mambo. Čača, za. A čača. Pojďme. Mambo. Ha. A čača. Ještě jednou. Mambo. A vzad. A čača. Na místě, ano. Ha. Bezva. A po jednom. A čača. Čača. Ha. Ještě. A můžeme malinko do dálky. Šase, ano. Ještě. Ha. Bezva. To je ono. Fajn. A ještě pokračujeme dál. A do dálky. Šase. Ha. A měkce přespat. Ha. Ano. Já myslím, že už vám to jde. A naposledy. Bezva. Marč. Stop marč. A přidáme si výstep, ten už známe, ale po dvou. Pojďme. 2. 2. A 1. A levá 2. Přes paty. Fajn. A ještě. A jestli chcete, za chvilku si dáte s námi paže, ale až to budete samozřejmě umět. Ha. A ještě výstep. Bezva. Levá. Stále 2. Naposledy pravá. Ha. To je ono. Levá naposledy. Spojíme, pozor, pravá mambo. Čača. Ha. A druhá. Double výstep. To je v tomto spojení. Ještě pravá, ještě jednou. Na místě. Ha. Na místě. Výstep. Ano. Půjdeme malinko do dálky. Mambo šase. Pojďme. Ha. Šase. A výstep bokem, bokem. A čelem. Je to jednoduché. Pravá stále. Hezky dýchejte. Měkce. Výstep. Ano. A paže tam, kde chcete. Mambo je volně. Ještě 4krát. Výstep. Ano. Pojďme. Ano. Výstep. Bezva. A ještě 2krát napravo. A volně. Výstep. Bezva. Poslední pravá. Fajn. Výstep. A půjdeme hned na levou, ale krátkou verzi. Levá mambo. Čača. Ha. Double výstep. To samé jako na začátku příprave. Ještě levá čača. Ha. Ano. Výstep. 2. Bezva. Rozvineme do dálky. Levá. Pojďme. Šase. Výstep. Bokem. To je ono. Pojďme ještě. Výstep. Fajn. A opět si zapojte paže ještě 4krát. Výstep. Paže, ano, vtáhněte bříško. Pojďme. Ale hejce, výstep. To je ono. A ještě 2krát. Pojďme. Výstep. To je ono. Naposledy levá. Výstep. Fajn. Fajn. A pravá marč. Marč. Připravme se na celou polovinu, protože už to umíme. Od 4 kroků vpřed, ale teď dýchejte. Ještě 4, 3, 2, klidně bez paží. Jdeme na to. A pravá vpřed, pojďme. Double lunge. Step touch zpátky. Basic a pozor, mambo pravá. Ano, teď to část, kterou jsme se naučili. Výstep a stále pravá a paže klidně postupně. Tak jak budete chtít. Lunge. Step touch vzad. Basic a mambo volně paže, dýchejte. Ha. A dá. Výstep. Výborně. Po třetí pravá. Pojďme. Ha. Lunge. A zpátky. Basic. Mambo. To je ono. Ha. Výstep. Paže. Fajn. A po čtvrté pravá, naposledy pravá. Lunge. A zpátky. Paže pevné. Pevné tělo. Mambo. Ha. Ha. Výstep. To je ono. A všechno na levou. Pojďme levá. Levá 4. Ha. Lunge. Step touch vzad. Ha. A basic.
Mambo, levá, nezapomeňte. Měkce. Výstep a klidně paže. Ano, levá ještě jednou. Dýchejte pravidelně. Ramena dolů, mambo a dlouhý krk. Výstep, fajn. A pravá, levá, ještě dvakrát levá. A vzad. Basic. Mambo. To je ono. Výstep, fajn. Levá naposledy. Mambo. Výstep a budeme střídat. Pravá, levá, pojďme pravá. Lunge a zad. Step touch, přísun. Basic step, mambo. Výstep. Nezapomeňte na levou, levá, před, pojďme. Výborně. Basic. Mambo. To je ono. Výstep. Poslední střídání, pravá. Ramena a vzad. Mambo. To je ono. Výstep. Levá úplně naposledy. Lunge. Pojďme vzad. Mambo. Výstep. Super. Jdeme dál. Step touch. Přísun. A ještě budeme pokračovat dál. Krokem, který znáte z první kazety, samozřejmě. Grapevine. A pojďme. Grapevine. A zpátky. Ano. Ještě. Bezva. A přidejte si postupně s námi paže. Za chviličku se je naučíte, nejsou těžké. Ještě s pažemi. Pojďme. Bezva. Fajn. Ramena dolů. Naposledy tam a zpátky. To je ono. A opět single step touch, step touch. Sledujte naše nohy. Bezva, dvojité přinožení. Ano. Ještě budeme z něho vycházet. Ještě. Bezva a dvakrát zvedneme koleno. Knee up. Single step touch. Bezva, pojďme. Dva. Single, single. A dva. Double knee up. Od teďka double knee up. Pojďme. Dva. Ještě chvilinku. Double knee up. Single. Bezva. Double. Step touch. Ještě. Stále stejně cvičte a sledujte změny. Přidejte si s námi za chvilku. Step touch. Bezva, přidáme si malé poskoky, pojďte s námi. Poskoky a to samé na druhou. Přejděte úplně plynule. Lehce nad zem, neskákejte vysoko. Pevné tělo. Ještě. Bezva, ještě chvilinku dýchejte. To je ono. Malinka. Bezva. Poslední pravá, poslední levá. Dýchejte, ano, odpočinek, přísun, step touch. Bezva. Spojíme to, co již umíme, takže grapevine za chvilinku, to samé zpátky a navážeme double knee up. Dvojité zvednutí kolena tady. 4, 3, 2, grapevine. Zpátky hned. Double knee up. A nůžky, fajn, měníme směr a vlevo grapevine. Zpátky. Double knee up. Bezva nůžky a vpravo ještě jednou. Grape. Double knee up. Bezva. A nůžky a přidávejte si paže. Ano. Double knee up. Bezva. To je ono. A ještě pojďme pravá. Double knee up. Nůžky. Leva. Bezva. Naposledy pravá. Double knee up. Super. Levá. Ha. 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 Bezva. A změna step touch, odpočinek step touch. Bezva. Jdeme dál. Dýchejte.
ještě step touch, 4, 3, pak tak jíždím, leg kier, pak tak jíždím, single, stále, 4, 3, 2, pozor, double, známe, 2 a 2. Dýchejte, stále 2, zůstaneme u 2, ještě, leg kier, výborně, ještě double, a druhá a single step touch po jednom, odpočinek 4 a 3 a 2, double leg here, bezva, step touch, fajn, sledujte nás, bude malá změna, ale stále stejně, otočíme se malinko, bezva, ještě a přísun step touch, výborně, zkuste to s námi, opět se natočíme, to je ono, a single, bezva, pojďme ještě, výborně. Ještě natočíme. Výborně. Teď zvládneme to ještě dál. Mírně se natočte. Tak jíždím, ano, jenom o 90 stupňů to stačí. 4, 3, naposledy. Fajn. Step touch, march, přestávka, march. A rozjíždíme. March. Bezva. Připravíme se na další krok. A je to jeden z posledních. Pak už budeme všechno umět. 4, 3 a mambo stranou. A 4 a ještě. A 3. Bezva. A 2 a 1. Ča. A druhá 4. A zpátky. A 3. Bezva. 2 a opět ča. Pojďme po 2. 2. Ča. Ano. A 2, lehký přeskok čačový, zvládneme určitě. 2. Ča. Bezva. Ještě, pojďme. Ča. Stále bez paží, úplně přirozeně. Ča. A dolů, klidně níž, ať si dáme malinko zabra. Bezva. Ča. To je ono. Fajn. A pojďme ještě. Naposledy. Bezva. Fajn. Step touch. Přísun. Bezva. Zapojíme si double leg kill. Připravíme. 4, 3 a double leg kill. A druhá. Plie. Mambo. Ale bez čači. Jdeme stále vpravo. Pojďme. A 2. A mambo stranou. A do plie. Ano. A ještě vpravo stále leg kill. To je ono. A plie. Fajn. Bezva. Ještě po 4. A stále jenom mambo plie, bez čači, bezva. A ještě jednou, pojďme. Fajn. Bezva. Fajn. A přidáme si čaču. Pojďme. A step touch. A levá. Bezva. A to samé na levou. Vyměnili jsme si nohy. 4, 3. Leg kill double. A druhá. A plie, mambo stranou. Bezva. A ještě, pojďme. To je ono. A plie. Ještě. A dolů. To je ono. Pojďme. To je ono. Fajn. A dolů. A naposledy půjdeme. Pojďme. A s čačou. Teď. A s překrokem. A step touch. Celá druhá polovina. Zkusíme do toho. 4, 3, 2. Great fine, bez paží. Zpátky. Double knee up. Nůžky. A přísun. Malá přestávka, abychom si uvědomili, jak jdeme dál. Co bude následovat. Double leg here. Pojďme, jdeme na to vlevo. A plie. A levou. A mambo. Bezva. Step touch. Přísun. Bezva. Protože zkusíme všechno od druhé strany. Připravíme se. 4, 3, 2. Great fine. A zpátky hned. A vlevo double knee up. A poskok. Ano. A přísun napravo. Odpočinek. Ale aktivní samozřejmě. Ještě 4, 3. Leg here. Pojďme. Bravo. A druhá. A plie. To je ono. A dolů. A fajn. Step touch. Bezva. Půjdeme celou druhou polovinu, svážeme dohromady, připravíme se. Great fine. Bez paží. Double knee up.
To je ono. Poskok. Lekir, nezapomeňte. Hop, hop. A plie. Fajn. A to samé na druhou. Pojďme vlevo, grapevine. Zpátky. Double knee up. To je ono. Poskok. Lekir. Teď. A zpátky. Plie. A nebo mambo, ano. A pravá znova, pojďme po druhé. Hop. A zpátky. Double knee up. Fajn. Poskok. Lekir, pata k hýšti. S malým natočením. A plie. Dolů. To je ono. Vlevo po druhé, pojďme. Teď. Dýchejte pravidelně. Fajn. Přibírá nám cvičení. Lekir. To je ono. Mambo. Stranou. Fajn. A po třetí ještě klidně bez paží. Stále trénujte nohy. Double knee up. Lekir. Mambo stranou, ale dolů, do plie, ano. Levá grip. A zpátky. Double knee up. Lekir. Fajn. Mambo. To je ono. Přidejte si paže tam, kde chcete, samozřejmě. A zpátky. Knee up. Fajn. Lekir. Mambo. Fajn. A vlevo to samé, pojďme. Bezva. Lekir. Plie dolů. Bezva. Pojďme po čtvrté. Nebo už snad po páté. Lekir. Mambo. Výborně. A vlevo, paže po páté, ať jsme správně. Fiona. Lekir. Fajn. Plie. Výborně. A pojďme, paže. Fajn. Lekir. Mambo. A vlevo. A zpět. Bezva. Lekir. Plie. Fajn. A marč, a marč, a marč. Bezva. Připravme se na celou sestavu. Je to před námi. Dýchejte zhluboka a klidně zatím bez paží. 8, 7, 6, 5, 4 a 4 kroky před. A pojďme. Lunge. Step touch vzad. Basic. Fajn. Mambo, nezapomeňte. Šase lehce. Výstep bokem a čelem. Fajn. Great fine. Vpravo, to je napojení. A teď už to všechno víte, double knee up. Poskok. Lekir. Ha. Jo. Plie. Fajn. A levá noha 4 kroky před. Ha. Lunge. Step touch vzad. Bezva, basic. Mambo, levá. Ha. To je ono. Výstep. Bezva. Fajn. Great fine. Vlevo, pojďme. Ha. A zpátky. Double knee up. Ha. A poskok. Lekir. Fajn. To je ono. Ha. Plie. A po druhé celé. Pravá vpřed, pojďme. Ha. A ramena. Můžeme přidat klidně. Ha. A basic. Mambo. Ha. Výstep. Bezva. To je ono. A grapevine, nezapomeňte vpravo. Fajn. Ha. Double knee up. Výborně. Leg kier. Ha. A plie. A všechno na levou. 4 kroky před. Ha. Lunge. Step touch vzad. Basic. Super. Mambo. Jo. Ha. Výstep. To je ono. A vlevo. Grapevine. Pojďme. Ha. A zpátky. Ha. Poskok. Lekir. Fajn. Plie. Bezva. Malý odpočinek. Step touch. Step touch, ale zase aktivní. Dýchejte. To je ono. Bezva. Můžeme si zopakovat lehce první paže. Ha.
hop a obě. To je ono. Fajn, fajn. Ještě. Naposledy. Marč, marč. Bezva, vrháme se opět do celé sestavy. Schutí 4, 3, 2 a 4 kroky. Launch, ale už paže. Step touch vzad. Basic, mambo. Ha, jo, V-step. To je ono. Fajn, great, fajn, pojďme. Ha, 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 ha. Poskok. Lekir. Mambo stranou a dolů, jo. A 4 kroky levá, pojďme. Ha, launch. A zpět. Ha, basic. Mambo. Ha, to je ono. A hezky dýchejte, V-step. To je ono. A grapevine. Ha, a zpátky. Ha, ha. Výborně. Lekir. Jo. Ha, plie, plie a dolů. Fajn. A ještě jednou 4 kroky, pojďme. Ha, a zad. Ha, a basic. A teď už rozjíždíme na plné obrátky. Mambo. V-step. Grapevine. Double knee up. Lekir. Plie. Fajn. A levá 4 kroky vpřed, pojďme. Ha, ha, ha. Super. Zad. A basic. Mambo. V-step. A bokem a čelem a grapevine vlevo, pojďme. Ha, ha. Double knee up. Ha. Lekir. Ha. To je ono. Plie. Fajn. A ještě přestávka. Step touch. Opět nabírejte síly na úplné finále. To je ono. Fajn. A zopakujeme paže z grapevineu, pojďme. Ha. Ha. To je ono. Fajn. Ještě. Ještě. A ještě párkrát. Ha, ha. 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 Ha, ha. Ha. Marč. Marč. Fajn. 3krát celou sestavu na závěr. Dejte do toho všechno a dýchejte. 4 kroky vpřed. Ha. To je ono. Step touch. Basic. Mambo. V-step. Fajn, příško hýždě. Grapevine vpravo a paže. Ha. Ha. Double knee up. Lekir. Plie. Ha. A levá 4 kroky před. Ha. Launch. A vzad. Ha. Basic. Mambo. Ha. V-step. A čelem vlevo grapevine. Pojďme. Ha. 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 Knee up. Ha. Lekir. Mambo stranou a dolů. A po druhé celé 4 kroky. Ha. A vzad. Basic. Mambo. Ha. V-step. Ha. To je ono. Grapevine. A zpátky. Knee up. Lekir. Mambo stranou, do plie, fajn. A levá po druhé vpřed, pojďme. Launch. Zpátky step touch. Basic. Mambo. V-step. To je ono. Fajn. A vlevo grapevine. Ha. Ha. Knee up. Ha. Lekir. Plie. Stranou mambo. Naposledy celé. Pravá. Ha. Ramena. Step touch. Jo. Basic. Mambo. V-step. To je ono. Bravo, grapevine. Pojďme. Ha. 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 Lekir. Mambo stranou. Poslední levá. 4 kroky vpřed. Jo. A zpátky.
zpátky. Basic. Mambo. V-step. Ha. Fine. Great fine. Ha. Ha, ha. Super. Lekir. Mambo stranou. 4, 3 a side to side. Pojďme. Dýchejte zhluboka. Máte to krásně za sebou. A přejdeme do podřepu. Malé plie a rameno. Ha, ha. Ještě 4, 3, 2 a pravá ruka nádech. A levá. A otočíme se za pravou a hezky do dálky. A opět jako na začátku stretching. Stále dýchejte, táhněte bříško. Pata k zemi. Jo, no, super. A pojďme do výkonu a pánek. Bezva, přední strana. Ještě. Bezva, poslední 4, 3, 2, pojďme do plie a levá ruka. A druhá. A otočíme se za levou a opět výpad. A opět pata mírně k zemi. Nepřepínáme koleno, zhluboka dýcháme. Bezva, přejdeme do výkonu a to samé. Odsaďte pánev, dotáhněte přední stranu. Ještě chvilinku vydržíme. A 3, 2, bezva a pojďme opět do plie a nádech. Nádech zhluboka. A výdech. A ještě. A pojďme s přísunem a zhluboka. A naposledy. A máme za sebou rychlou část a připravíme se na posilování. House Fit – trenažery для дому. Tuto část zahájíme posilováním prsních svalů, takže přejdeme do výchozí pozice. Široký ucho, polokty stranou, vtáhneme břicho, stáhneme hýždě a připravíme se na dámské kliky a pánové pánské a můžeme a dolů. A vzhůru dýchejte, dolů nádech a vzhůru výdech. Pokud nezvládnete celou sadu, nic se neděje, časem to určitě uděláte celé. A ještě. Poslední 4. A 3. 2. A 1. Bezvadně. A protáhneme se. Pozor, neprohněte v petrech. Bezva. Sedneme se na kraj podložky. Protáhneme ještě jednou prsní svaly do zapažení. A zároveň se připravíme na posilování břišních svalů. Nádech a s výdechem pomalinku dolů. Opřeme celá chodidla o zem. Jednu paži v týl, druhá na břišní svaly. Půjdeme nádech a s výdechem zůstaneme vzhůru a zatlačíme břichem do dlaně. Ještě chvilinku. A povolíme, jdeme v tempu a vzhůru. A zatlačíme břichem a ještě teď. Naposledy. A na 2 doby vzhůru, paže v týl a zastavíme. A po druhé, bezva, nepředklánějte bradu, ani nevysouvejte, stále přirozeně poloha hlavy. A dýchejte. A ještě jednou, půjdeme až vzhůru a paže do připažení, teď. A dolů. A zpátky, výborně. A po druhé, hezky dýchejte. Po třetí, naposledy. Bezva, zvedneme pravou, opřeme o koleno a pomalinku šikme. A dolů. Nádech, výdech. A dolů. Nezapomeňte dýchat. Ještě jednou. Bezva, budeme fázovat rovně a předpažíme stranou. A v týl. Bezva. A 2. A zpátky. 3. Po čtvrté. Obě 2 paže zůstávají v týl a fázujeme ještě jednou. 1, 2, 3 a dolů. 2. Bezva, pozor na hlavu. Nepředklánějte. Naposledy. A opět přijme, přinožíme pomalinku vzhůru. Můžeme. A výdech. A nádech. A výdech. Ještě jednou pomalu plynule. Na 2 doby vzhůru zopakujeme. 1,
2 a 3 a dolů, 2. Bezva, po třetí, 3, 2, 3. Naposledy, 4, zvedáme druhou nohu, opíráme a pomalinku plynule. Šikmé svaly břišní. Ještě 2krát pomalu. Ještě jednou. Budeme předpažovat a rovně začneme, natočíme trup, zpátky a 2. Bezva, 3. Poslední v této sérii. Obě dvě paže v píl, natáčíme obě dvě. Bezva. Ještě 2krát. Naposledy. Lehneme si paže v týl, skřížíme nohy a pomalinku vzhůru. A dolů. Nechte stále skrčená kolena. Bezva. Pomalinku tahem, stehna na hrudní. Nádech a výdech. Ještě 4. A dolů. Pomalu, ne švihem. Naposledy. Výborně. Odpočineme si, nohy na zem, připažte, dýchejte zhluboka. Bezva. Posilování břišních svalů máte za sebou. Ještě chvilinku odpočinek. Tak, ale teď už se přesuneme na bok a připravíme na posilování jíždí. Můžete si lehnout nebo podepřít. Stehna kolmu, nezapomeňte, ale vy to znáte. Vtáhněte břicho. Můžete se chytnout za bok a začínáme vzhůru a dolů. A vzhůru, bezva. Ještě. Stále jsou kyčle kolmu k zemi, uhlídejte si to. Právě proto tam máme tu ruku. Ještě 8 v tomto tempu a dolů. 7. Pojďme 4. A 2. 1. A na 2 doby nahoru. Zintenzivníme. A dolů. Po druhé. Po třetí. Naposledy. Bezva a koleno k hrudníku, pojďme, můžeme na první a vzad, téměř do zanožení. Po druhé, po třetí, stále hlídejte bok. Ještě 8 zvládneme, 8, 7, 6, 5, 4 a 2, poslední a vtočíme koleno dovnitř ke kolenu a pata na patu. Bezva. Stále hlídáme boky, stehna kolmo k hrudníku, k trupu. Bezva. Ještě jednu 8 opět. 8 a 7, 6, 4 poslední, 3 a 2. A opět snožíme nohy a půjdeme kolenem vzhůru, ano. Po třetí je to závěrečná série, takže už máte před sebou motivaci. To je ono. Ještě jedna 8, 8, 7, 6, 5, ještě. To je ono. 2. A poslední fázování na závěr můžeme. 1, 2, teď. A dolů. A 2. Ano, bude to za námi. 3. Naposledy. Fajn, bezva. A povolíme. Lehneme si na záda, tedy téměř, protože koleno zůstává na zemi. Protahujeme, promasírujeme. Zaslouží si odpočinek. Dýchejte zhluboká. Bezva. Uvolníme. Výborně, lehneme si na bok, horní ruka se opírá o zem, spodní o rameno a začneme posilovat zadní stranu paží, jdeme do toho a dolů, dolů a vzhůru. A po druhé a vzhůru, po třetí, to je ono, 4, bezva, 5, 6, 7. A kdo chce, zkusí vydržet s námi dál.
Poslední 2, to už zvládneme. A 1. Výborně. A pojďme vzhůru na druhou stranu a opět posilování zadní strany paží. Jsme na to připraveni? Můžeme a dolů. A vzhůru. Hezky dýchejte a tahem. Výborně. Ještě 8. A 4 závěrečné. 4. A vzhůru. 3. Ano. Bezva. A posadíme se všichni, pojďte, do tureckého sedu a protáhneme paže, předpažíme, nádech a s výdechem zatlačíme předloktí za tělo. Tak, dýchejte zhluboka ještě chvilinku, ještě a povolíme. A druhá, nádech a výdech. Ještě chvilinku, dýchejte dál. Výborně, leháme si na druhý bok a pokračujeme. Stehna kolmo. Lehneme si a můžeme, výborně, a jdeme na to. A vzhůru, a dolů, a 2, takže to samé. Na druhou stranu. Teď. Bezva. Ještě 8. Tažené břicho. Hlídejte si držení těla, hlídejte si bok. 4. A 3. 2. A fázujeme na 2 doby nahoru. Můžeme. 1, 2, 3. A dolů. Po druhé. Ještě 2krát. 2. Teď. A naposledy. To je ono. Fajn. A koleno před hrudník. Můžeme. A teď. A do zanožení. A 2. Fajn. Dejte stále pravidelně. Jo no, ještě 1 8, pojďme. A 4. Výborně, pokračujeme dál, koleno vtočíme a koleno a špička. A teď. 2. Ještě 8, 7, 6, 5, 4 poslední v této sérii a 2, výborně, a jdeme na začátek, srovnáme a vzhůru a dolů a teď, tak a to už je finále zase na hýždě, tak to hezky prodýchejte a dolů, ano, bezva. Ale ještě 8 po jednom. A 8 a dolů. 7, 6, 5. Za to ty víš, jak budou krásně vypadat. Ano. A na 2 doby nahoru, pojďme, můžeme. A 1 a 2 a dolů. A to už je úplný závěr. Teď. 2 poslední. Teď. Bezva. Naposledy. Fajn. A položíme na zem. Pojďme na záda, necháme koleno na zemi, hezky se vydýchejte, protáhneme. Výborně, ještě chvilinku, ano, promasírujeme, bezva. A jak ležíme, lehneme si úplně na záda. Tak, a já si myslím, že jste měli určitě málo posilování na břišní svaly. My si přidáme, takže skrčíme nohy, ale ještě uvolněte hýždě, uvolněte stehna, zaslouží si ještě chvilinku odpočinek. Bezva, paže v cíl a půjdeme pomalinku posilování, nové, pomalinku nahoru, kde se zastavíme. Zvedáme nohy, zpátky nohy a dolů tu. Pojďme v tempu a i s pažemi, aby jsme měli lepší rovnováhu. Ano, a teď nesmí nám bouknout nohy, bříško to udrží. A ještě. Bezva. Pojďme ještě 2krát. Bedra stále na zemi i teď a hlavně teď. Výborně. A pojďme šikmé, budou podobně rovně nahoru a natočte trup. A nohy. A trup. A 2. To je ono. Bezva. Ještě 2. Dýchejte. Naposledy. A přijme klasicky pomalinku vzhůru. Pojďme. A pomalu. A dolů. A úplně klasicky, ano. A ještě. A vzhůru.
Ještě. A na 2 doby nahoru zastavíme. 1, 2. Teď. A dolů. A 2. 2. A ještě 2krát. Pojďme. Teď. Naposledy. Výborně. A pojďme na šikmé. Opět zvedáme nohy. Druhá strana. Teď. A zvedneme. Natočíme kruh. Ano. A 2. Natočíme. Bezva. Hlídejte si nohy, ať vám nebouchnou. Ještě 2. Naposledy. A na závěr spodní bříško lehněte si na zem a pomalinku vzhůru. Samozřejmě zabírají celé břišní přímé svaly. Pojďme. Ano. Poslední 4. A dolů. A 2. Naposledy. Výborně. Natáhněte nohy na zem, připlašte, dýchejte. Čeká nás poslední posilování, samozřejmě opět v tempu. A bude to vnitřní strana stehen a my už si leháme na bok, tak jak ležíme. Bezva. Opřeme si nohu, ale tentokrát jenom o chodidlo, koleno zůstává vzhůru. To proto, abychom měli pánev stále kolmo k zemi. Opět si můžete lehnout, mírně zvedněte spodní a fajfku a začínáme vzhůru pomalinku. Tahem a dolů. A 2. To je ono. 3. 4. 5. 6. 7. Ještě. Ano. Ještě 4 do 16, první. A 2. Bezva a opět na 2 doby nahoru, už to známe. 1, 2, 3, 4, 2. Ještě na 2 doby. Ještě jednou. Bezva a opakujeme 16krát vzhůru. A dýchejte. A dolů. A 2. A dolů. 3, 4, 5, 6, stále plynule, ne švihem. Ještě. 4 nám zbývají. A 3. A 2. 1. A pojďte, fázujeme na 2 doby. 1, 2, 3. A dolů. 2, 2. Teď. Ještě 2krát. Teď. Pojďme dolů, ještě jednou. A závěrečných 16 zvládneme určitě. 16. A teď. A dýchejte. A ještě 3, 4. 8 poslední. 7. 6. 5. 4, ale teď zabereme, už to pálí. 2. A 1. A povolíme. Pojďte, uložíme se na záda, opřete se o nohu, která se teďka ulejvala, druhou zvedneme a přitiskneme k hrudníku. Pojďme do uložení. Opatrně, dostala zabra. Výborně, výborně. Uchopíme se za koleno, pojďme vzhůru a všechno na druhou stranu. Výborně, lehneme si. Opřeme se a můžeme vzhůru a dolů. Bezva. A ještě. A teď. A dolů. A teď to samé. Výborně. A dolů. A 4 poslední. A 2. A na 2 doby nahoru pojďme. 1, 2, 3 a 4. 2. To je ono. Ještě. A dolů. Teď. Bezva. A pojďme v tempu. A 1. A dolů. 2. A 3. A 4. A 5. 6. 7. 8 a ještě. A 2. A 3. A 4. A 5. 6.
7, máme poslední fázování před sebou. Raz a dolů. 2 a dolů. 3 a dolů. 4 a 16. Pojďme. Raz a 2 a 3 a 4 a 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Výborně. Lehneme si na záda. Výborně. Přednožíme a unožíme. Vrátíme zpátky, přednožíme obě dvě, uvolníme. Ohneme fajfky, přitáhneme stehna k hrudníku. Výborně. Necháme si pravou vzhůru, levou opřeme o chodidlo a pomalinku otevřeme pravou, nádech a s výdechem zatlačíme lítkem do dlaní. Podobným způsobem, jako jsme už spolu cvičili, ještě chvilinku zatlačíme lítkem do dlaní. Nádech, s výdechem skrčíme, natáhneme druhou nohu k zemi, fajfku. Uvolníme, zkusíme ještě jednou tu samou protáhnout. Tentokrát přitáhneme stehno k hrudníku tam, kam potřebujete. Skrčíme, ještě jednou do unožení. Chvilinku zůstaneme a dolů. Zvedneme levou, opřeme se opět o pravou, ať to jde lépe. Otevřeme, nádech a s výdechem zavlačíme lítkem do dlaní. Ještě chvilinku, lítkem do dlaní. Zhluboka nádech, povolíme, skrčíme, protáhneme druhou nohu k zemi s fajfkou. Povolíme, přednožíme a zkusíme ještě jednou protáhnout přitažením stehna k hrudníku. Výborně, skrčíme, ještě jednou do unožení. Tak, natáhneme na zem, upažíme, pokrčíme lokty vzhůru, úplně volně stehna na hrudník, klidně zavřete oči, zhluboka nádech. A s výdechem přeložíme stehna na jednu stranu a hlavu na stranu druhou. Zkuste nechat ramena na zemi. Pojďme zpátky. A výdech. Opět přetáčíme hlavu. Pojďme vzhůru, natáhneme nohy na zem a pomalinku zvedáme pravou. Nádech a s výdechem přeložíme doleva. Opět zkusíme nechat ramena na zemi. Přitáhneme špičku ke kolenu, přesuneme se na záda a přinožíme. Úplně se uvolněte, zvedáme druhou nohu, nádech a výdech. Špičku ke kolenu, pojďme na záda, uchopte se pod kolenem a vzhůru. Výborně, dáme si mírný set roznožný. Tak, vzhůru nádech a s výdochem úklon, co nejvíc do dálky. Pokud můžeme, pokud chceme, přitáhneme celý trup k noze a povolíme paži, nádech a výdech. Zase co nejvíc do dálky a povolíme. Výborně, pojďme do mírného předklonu, tak jak vám to půjde, aby jsme protáhli vnitřní stranu stehen. Tak, můžeme napřed lakti. Odpočívejte, zhluboka dýchejte stále. Pojďme vzhůru, překřížíme nohy, nádech a s výdechem se předkloníme k pravému kolenu. Pojďme vzhůru nádech a k druhému. A vzhůru složíme obě dvě ruce do klína, nádech a úklon hlavy.
A nádech vzhůru a druhá strana. A pojďme pomalinku do předklonu, půlkroužek. A ještě jeden. A úplně do předklonu. Vrátíme se zpátky, spojíme kolena k sobě, přejdeme na celá chodidla a pomalinku do předklonu povolte paže, povolte hlavu a kulatě obratel po obratu vzhůru. Srovnáme tělo a zhluboka nádech a výdech a ještě jednou nádech a výdech.